Ale my se podíváme na další prkna, která znamenají svět. Tentokrát to budou prkna divadla Semafor. Končí sice hra s pidlou v zádech, ale Josef Dvořák začíná svůj úžasný monolog. Víte, co je nejhorší? Umírání. Já myslím, v civilu to je dobrý, to. To se vám akorát chřápne, ale na jevišti. To je trapas. Dospělý člověk, jak tady leze. Já lezu k té štěrbině, kdyby tam něco bylo. To je příšerný, já se tak stydím. A to se vyučuje. Pozor, to se vyučujete v osnovách. Skutečně. To můžete mít, já nevím, z umírání jedna ze života kuli. Jo, to je celá technologie, to je zpracovaný. To já tady nepředvádím nic novýho, to přijde na jeviště poměrně zdravý herec. No, nemluvme o hlavě. No. Celý večer se nesmějete a zrovna tomuhle místu. Teď začne povídat si s divákem, ozve se ráno udělá. A! To! Brr! Všimněte si, levá noha basuje. Pravá ruka čumí do prostoru. No to je takový zbytek z první republiky. No. V moderním herectví se to řeší takhle už, jo? A to je hrůza. Ne, že to je hrůza, tohle je hrůza, jako za umírání. Ne? To je peklo. A to já mám ještě kliku, to mě střelí až na konci představení. To jsou kolezy, který jsou takhle pisnutý na začátku představení. Teď ležejí a nemůžou dejchat. Teda nemůžou, můžou, ale nesmějí. Jinak by to nebylo umění. To je horolecí, vemte ty lidi, koukej, první řada kolikrát, že jo? První řada, ta už nesleduje představit jenom toho chudáka. Ten leží, bojí se pohnout a první řada, tam se může... Počkej. Neuvěřitelný. Mámo. Jo, pardon, mámo. No co, máte silný tepláky, no? Ne. Hele, vidíš, to dejchá, člověče, dejchá. Zkuste nedejchat, to se vám frňák nafukuje vzducholoď. A nebo mouchy. Mouchy jsou bestie, te. Čtvrt na osm a oni kolem divadla. Jebadadá. A už se to po plakátek a morduje se. Jebadadá. Ten chudák tam leží, nemůže se bránit a oni mu porypátku. Jebadadá. Já vám řeknu, to jsou těžce vydělaný peníze. Neříkám poctivě, těžce. Navíc, teď mě napadla jedna věc, nerozumím tomu, takže o tom budu mluvit. Vůbec nemá takový pocit, jako kdyby celá světová dramatika byla nějakým umíráním postižná? To snad každý kus už končí tím, že no, nechoďme daleko. Třeba Japonci. Každá druhá hra končí tím, že dotyčný Japonec páše harakiri. No, ono je konec představení, Japonec přijde. No nic, oni nejsou tak vyžraný jako já, že jo? Teď má problém nějaký, že jo? To už je jejich věc. No.
třeba dostal práci a... No hlejte, vy se smějete, ale to... To může být pro Japonce šok. On už byl zvyklý dopoledne ležet doma, panečku, a teď budík ráno 6 hodin a on... Stará Japoncová vaří logr. Není jednoduchý. My máme právo na práci, oni musí dělat. S takovým člověkem může dělat hrozný věci. Podveme tu samurajskou kudlu. No to se dědí. V každém státě se dědí něco jiného. U Japonců kudla. Jsou státy, kde se nedědí nic. A to není tím, že by neboštík byla komej. Prostě... To byl hezký potles, tomu se říká útrpák. Japonec... No, no, už se to napravdu, ale... Japonec veme tu kudlu, to má čepel ostrou z obou stran. Skutečně, převáže bílým hedvábným šátkem. Viděli všichni, ne? Byli všichni v Japonsku. Ne. I byle noši. Tak pro ty, co nebyli, naposled se vedu. Jdeme kundu zbedný. Vyřikne. Ucuku to je jamanča, bohec! Pardon, já to neříkám proto, že bych se vytahoval, ale... My tady máme kontrolu z japonský ambasády. Hirohito! Tenhle je dobrý. Toyota! To je japonský garáž, mistr. No tak pojďte, až si pojedeme. Japonec vede tu kudlu já. Ta! To! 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 Tak tenhle prvé kus známe. Všimnete si tuhle chvilku, ani s Japoncem není moc řeč. No, ty fajnšmenci si tu kudlu ještě obracejí, no. Tak... S tím nebudu zatěžovat. Mně ještě napadlo, takový harakiri po česku, to musí být spíš legrace. Si představíte, jak ten chudák vyfasuje tu kudlu? Je to tupý. Teď co s tím? Návod je japonský. Ale zlatý český ruce čapé kudla. Ja, ja! Jo! Jo! Všimněte si! Čech opakuje známé prvky, ale všemu se diví.